Chleba ne, jo, ty vole, neser. Limi, Limčo, tady. Papej, papej. Papej, fuj, že jaká skysiška, že? No. Máme, že jsi nějaký bugin, ty vole. Limče, to mi nedělej. Tak jde párek, kdo mi se dá? To vole, že... Já bych dělal ten chleba. Máme. Čekajka. No. No, tamej. Ty vole. Tamej. Tamej. Už já se prděl, ne? Tamej. Stupej. Jestli to nesežene se země, tak to můžeš jistit. Tamej. Ošte. Stupej. Dělej. Já chci vidět tebe, ty vole. Tak ty Janek, tvůj pes. Lim. Hamej. Ano. Ty hagino. No. Taky to opatlávej bůřstvo, to ať to voní. Ty vole, ty vole, to nachtě dole.